Nový fenomén islámské letní tábory pro děti. Malé holčičky mají ale na tyto tábory povolený vstup pouze v doprovodu bratra nebo otce. A podle psychologa takové děti mohou mít později velké problémy začlenit se do běžného kolektivu. Na první pohled to vypadá jako běžný dětský tábor, jenže malé holčičky na sobě mají hijab, který je uvedený jako podmínka účasti a na seznamu věcí sebou figuruje modlitební kobereček. Ve stejném duchu se nese i program podobných akcí. Holčičky se tam učí, jak se zahalovat, holčičky si spolu na pokojích, kluci samozřejmě spolu. Míchání pohlaví neexistuje, maximálně třeba při obědě. Intenzivní studování Koránu, protože na konci Ramadánu jsou potom soutěže, kdo si pamatuje největší část Koránu z paměti a podobně. Jelikož ženy podle islámu nesmí od 7 let cestovat sami, účast na posledním turnusu tábora ve Vysokých Tatrách sebou nesla další, pro českou společnost těžko pochopitelný požadavek. Holčičky se směly zúčastnit pouze v doprovodu otce nebo bratra. Z hlediska potom pozdějšího vstupu do naší školy to může být okolnost, která ten střed těch kultur nějak jako může vyostřit. My jsme se dnes pořadatele islámských táborů intenzivně pokoušeli kontaktovat, abychom mu poskytli prostor pro vyjádření. Bohužel ale celý den nebral telefon. Volené číslo je mimo provoz. Zkuste to prosím později. Karolína Hošek, Prima, FTV.